Masopustní veselí letos neminulo ani obec Velké Žernoseky. O znovu obnovení tradice se pokusila kulturní komise obce. Místní v tom nenechali a v sobotu 18. února si za doprovodu živé muziky všichni užili pestrobarevný průvod masek i dobroty, které k masopustu patří. Tak říkajíc na dračku šel hlavně ovar a jitrnice. Obojí se rozdávalo za dobrovolný příspěvek. Dnes se zase po letech vrátil do Žernosek masopust. Zkoušeli jsme obnovit tradici, která už tady byla zajetá x možná desítek let, ale covid nám ji přerušil a teďko po covidu se zase vracíme zpátky ke kořenům a zase masopust v Žernosekách. Povolení k masopustnímu veselí udělíte nám. Věď odsud, nevěde. Jako už je z historie známo, vesnice nám byla propůjčena, tento den si masky můžou užívat, co budou chtít, co se budou přát, můžeme se veselit, můžeme se bavit, můžeme krást, ale co ukradneme, musíme zítra vrátit. Že si maškary převezmou od starostky Jaroslavy Rufusové klíč od obce bylo předem dohodnuto. Změna v programu nastala až v případě masopustní zábavy v podání kapely Kamna. Ta se měla konat pod širým nebem, kvůli nepříznivému počasí se ale nakonec všichni přesunuli pod střechu kulturního domu. A ještě bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří nám pomohli to uskutečnit, protože vždycky je těžký něco, co nemá tu tradici, rozjet odznova. Takže děkujeme všem, kteří nám jak uspořádali pohoštění, nebo nám pomohli s čímkoliv, s výzdobou, s maskama. A hlavně chcem poděkovat žernoseckým hasičům dobrovolným, kteří nám tady dělají super servis a celý to obstarávají s námi, takže za to jim moc krát děkuju. Velký poděkování patří kulturní komisi obce Velký Žernoseky, která se postarala o celou tuhle akci, všem sousedům, kteří se účastní a všem maskám a dětem a hlavně kapele Kamna. Další akcí pro širokou veřejnost bude jubilejní 15. roční Žernoseckého koštu. Vyhlášená vinařská akce se uskuteční v sobotu 13. května.